Tomáš Andrés, útočník HC Tábor. Tomáši, máte za sebou další zápas, kdy se opakovala historie a získal se jenom jeden bod. Jak jste ho viděl? Bohužel utkání mohli jsme rozhodnout hned na začátku v první třetině. Měli jsme dost gólových šancí, řekl bych dokonce 5-6, akorát se nám to nepovedlo a proto to dopadlo. Vlastně po první třetině to bylo 1-1, jestli se nemýlím, nebo 1-0, 1-1. 1-1 a byl to pro nás dost nepříznivý stav, protože to mohlo být klidně 6-5-1, jo. Ale utkání bohužel dopadlo, jak dopadlo. Šance jsme měli, zasloužili jsme si vyhrát a bohužel zase smolně jsme prohráli. Čím vám to nejvíc nepříjemnil? Spíš bych řekl nějakým. My jsme hráli to svoje, akorát, že jejich golman podržel, hodně podržel a oni hráli jednoduše, vlastně vyhazovali puky lobem do středního pásma, skákali ty puky, hrozně nepříjemný to je a tak dále, jednoduchou hrou. Nepříjemná zpráva pro fanoušky i ta, že pro vás to byl poslední zápas v táborských barvách, odcházíte do francouzského Nice, jak se to celé událo? Jako je to tak, bohužel, pro Tábor i pro mě bylo to tady moc hezký. Všichni na mě byli hodní, trenéři, lidi, známí, kamarádi tady v kabině, všichni, prostě všem bych chtěl poděkovat. Narodilo se to tak, ten tým vlastně projevil o mě zájem, zavolal mému agentovi a už se to řešilo. A jelikož je to nejvyšší francouzská soutěž, tak mě to hodně zajímá a zajímalo. A já pokud možno chci hrát hokej co nejvíc v nejvyšších ligách a tohle je pro mě krok dopředu a chci se posunout hokej dál, jelikož nejsem nejstarší, ale taky už ty léta plynou, už mi je 21 a chci hokej něco dokázat a proto tahle cesta. Už to tady částečně zaznělo a na co budete nejvíc vzpomínat? Tak určitě na kluky tady v kabině, málo kde se vidí takováhle parta. Nevím, jestli to je tím, že co si budem povídat, jestli nejde tolik jako o peníze nebo tak, prostě ty kluci si nic nezávidějí, prostě jsou tady kamarádský na všechny, prostě nikdo není vůči ostatním prostě nefér, prostě sranda jednaj férově a o tom to takhle má být. Tomáši, přejeme hodně štěstí v novém působišti a brzký návrat do Tábora. Děkuju a taky přeju Táboru co nejlepší výsledky.